Další zápas ze včerejšího No Mercy. Universal Championship Brock Lesnar versus Braun Strowman. Jestli Strowman nevyhraje, tak... Ne. Tím pádem dá vedení WWE jasně najevo, že má v palici. Vy víte co. Nebudu to zmiňovat. Ale vy víte, co jsem měl na mysli. Tím pádem se pro teď rozloučíme s titulem a opět to uvidíme až v příštím roce. No jo. Zdálo se mi to, nebo tam nebyl jeho loga? Jako vážně dobře ví, vážně. Takže od teď tam nebudeme dávat ani loga, ani jména, držitelé, dobře. Skvělý přístup. Vej mu, wow. Vej mu, dělej džunču do něj. Bývalý UFC fighter proti Strongmanovi. Tady do sebe. Ergot. Ale. Krása. Krásný chokeslam. Tak tohle bylo rychlý. Škoda. Fakt škoda. Prosím, repete. Nemyslím replay, ale aby to zopakoval znovu. Opět chokeslam a následně powerslam. Právě tě srazila lokomotiva. Ale, co pak? Jsme se řízli. Ten to jen tak nenechá. Jsem včera četl, že pokud by Strowman prohrál, tak by to udělali tak, aby prostě vyšel jako ten silný. Jsem fakt zvědav. Co to bylo tuto? Ono mě jenom narazilo a v půlce ringu odletěl. Dobrý pokus. Jako musím uznat, že ho dobře drtí teď. Ale koukám, že postavili nový stůl. Já ti do toho nechci kecat, ale na tvém místě bych ty dva stoly použil.
Don't count him out so early. We still got a long way to go in Brock Lesnar. Kdyby já byl ve vedení WWE, tak nechal bych teď Stromana vyhrát a následně by titul ztratil na Royal Rumble. Já v tom problém nevidím. Aspoň bychom měli šampiona, který vystupuje každý týden. A ne jako tady Lesnar, že vystupuje jednou za 3-4 měsíce. To jako nemá ani cenu pak mít ten titul. Oh wait. Olaj. The same move that broke Triple H's arm twice, Shawn Michaels as well. Now trying to do it to Braun Strowman. Strowman trying to break the hold. I don't care how big you are, your joints aren't meant to bend that way. S ním to moc nedělá. Ta páka. This is a great plan right here by Brock Lesnar. Gonna have to pick apart. One part, one piece at a time. Start this big man right here. Tak Strowman, ty vole. Vždyť máš navíc. Víte, leží na zádech, ne? Tak... No, ale že by? Ne. To myslím, jako, že bude počítat. No tak, že tě nesrazí Kimura, nebo jak se tomu zase říká. Tak to byla rychlost, jako, jak se on zvedá. Bych nemohl, kdyby mu teď udělal triangle. Tak zvedej se. I agree with you, Booker. Damage has been done. Strowman's like a wounded animal right now. Got a different look in his eye too. A one-armed Strowman is still a very, very dangerous human being. And Brock Lesnar dangerous as well. Lesnar. Oh, there's a German suplex. Ah, sakra. Strowman not as quick to get up after that one. Ah, sakra. Tohle vypadá teď špatně. Láje. Ah, ty vole, krása, a, druhej. Měl šanci ho odpinovat. Neotáží se k němu zády, Ergot. Proč rovno nepočítá? Strowman looking to win the Universal Championship right here and a kick out by Brock. Dave, did they give the late one?
point, I'm going to go with Brock Lesnar each and every time. If Brock could just draw him in, draw this big man in, and try to draw him late. Lesnar got to survive. That's the name of the game right now. Lesnar has endured more punishment in this match than I can ever recall seeing. As well as Braun Strowman, isn't it? Most accurate. That way to also. I agree with you. Now look at this, Brock picks Strowman up. Brock picks him up, look at him in the F5. F5 to Strowman. Face first, cover by Lesnar. Shoulders down. Boom! It's the championship. Cože? Jakože vážně? Vážně? Po jednom F5 odpinoval Strowmana? To si ze mě děláte prdel. To si ten Vic jako už dělá srandu. Ty vole, jako co to je tuto? Ono tam celou dobu drtí a Lesnar ho následně odpinuje přes jeden F5. No to jsem neviděl. No to snad není možný. To je blbej vtip tuto. Třikrát power slam, ještě mu dá choke slam, ještě ho tam řeže takovým stylem a on mu dá jenom 5 suplexů nebo kolik. Jedno F5. Teď osobně doufám, že arena bude teď čím dál víc prázdná. V Ro. Jako po tomhletom, ty vole. Tak pápa. Titule. Uvidíme se až před Royal Rumblem. Skvělý, jako super. To ten titul můžou rovnou zrušit. Nevím jako proč udělali, proč. To byl fakt takový problém dát ten titul teď Strowmanovi a následně, aby o ní přišel až na Royal Rumble proti Lesnarovi. To byl jako fakt takový problém udělat. A ještě ta fáma, že kdyby náhodou prohrál, tak dobře by jí zařídí, aby to vypadalo, že je silnej. Jo, úplný prd. Ty krávo. No tak po tomhle tom musím říct, že lepší zápas byl Cena vs Reigns. Jo. Já už to radši nebudu komentovat. Řekl jsem to svoje. Škoda slov. Pište rovnou do komentářů, co si o tom myslíte, jestli jste spokojený s výsledkem tohohle zápasu. Pokud se vám moje reakce líbila, dejte like, odběr a sdílení. Tohle bude všechno. Z No Mercy. Uvidíme se zítra u nějakého videa z Raw. Ale mám takový pocit, že to bude možná poslední video z pondělí Raw. Ještě uvidíme. Bude záležet na tom, co bude v dalších týdnech, jestli tam bude něco zajímavého. Podle toho se budu rozhodovat, jestli budu natáčet videa z Raw. Ale videa ze SmackDownu určitě budou. Doufám, že v příštích týdnech bude něco zajímavého v Raw, protože jestli ne, tak jako nemá nic cenu se na to dívat. Jako Raw bez hlavního šampiona, to je jako auto bez motoru. Jo. Ale zase na druhou stranu, máme tam The Miz'e. Interkontinentální šampion, takže uvidíme po dnešku a potom se rozhodnu. Čili tohle bylo úplně všechno, uvidíme se, já jsem předtím řekl, že zítra, že jo, a Valoro je dneska, no i když, whatever, to je jedno, já jsem z toho úplně zlupej, takže tohle bylo úplně všechno, uvidíme se u dalších videí, takže zatím, čau.